Tady na festivalu Jeden svět jsme přesně před 10 lety promítali film Kongo hluboké ticho, který inspiroval práci člověka v tísni právě v Demokratické republice Kongo. Film ukazoval na problematiku znásilňování místních žen, jež je v zemi jednou z hojných a velice silných zbraní skupin rebelů, kteří na východě země operují. Dodnes je to velice palčivý problém. Demokratická republika Kongo je zemí, kde si obří konflikt vyžádal nejvíce obětí od konce druhé světové války. A dodnes je současná situace řazena mezi největší humanitární krize světa. Po shlédnutí filmu v roce 2008 bylo víceméně jasné, kam se upne naše nová pomoc. První tým lidí byl vyslaný právě na východ země, do oblasti Bunyakiri, kde se film odehrával. A i naše první pomoc se zaměřila právě na oběti sexuálního násilí. Od roku 2009 máme v zemi stálou misi, která nyní čítá asi 45 zaměstnanců. Stále pracujeme ve východních provinciích, ale naše aktivity se za ta léta změnily a rozšířily. Nyní se věnujeme zejména léčbě a prevenci podvýživy, zlepšování kvality a dostupnosti zdravotní péče obyvatel koňského venkova, snadnějšímu přístupu k pitné vodě a posilování práv místních obyvatel. Každý rok tak pomůžeme desítkám tisíc lidí. A já bych ráda moc poděkovala všem, kteří nás za ta léta podporovali a stále nás podporují. A samozřejmě všem kolegům, kteří pro nás na misi pracují a kdy pracovali. Děkujeme moc, bez vás by to nešlo.